Dobrý den, milé kolegyně, milí kolegové. Vítám vás u dalšího webináře, který pro vás připravujeme v rámci projektu SIPO. Naším dnešním tématem budou další online nástroje, o které si neustále píšete, protože vás zajímají nejenom v souvislosti s distanční výukou, ale jsou to nástroje, které můžete využívat za pomoci technologií i při prezenční výuce. Naším dnešním vzácným hostem je paní magistra Zuzana Klimešová ze základní školy Štítina. Vítám vás, paní Klimešová, dobrý den. Dobrý den. A bude na vás, abyste nám představila ty nástroje, které sama ráda využíváte a které jste se rozhodla zprostředkovat prostřednictvím našeho webináře i svým kolegům. Já bych začala otázkou, jak se žena dostane k tomu, že je informatičkou na své škole. Tak já jsem původně vystudovala český jazyk a hudební výchovu a protože učím na menší škole a informatiku je v současné době nedostatek, tak ani nevím, jak jsem se k tomu dostala, ale začala jsem učit informatiku, kterou jsem potom oficiálně začala studovat při mateřské dovolené. Takže mám takový zajímavý obor, takovou kombinaci a říkám, že je neskutečně těžké držet krok ve všech těch odvětvích a být in. Takže i díky vám je vaše škola poměrně dobře vybavena. S čím máte ty největší a nejlepší zkušenosti v rámci vybavení vaší školy? Tak ono to nebude asi díky mně. Máme tam jiné kolegy, kteří se o to starají. Ale i když jsme malá vesnická škola, máme jenom 300 žáků, tak máme poměrně dobře vybavenou školu IT technikou. Máme k dispozici mimo jiné i 150 iPadů, letos k ním přibydou ještě další. Takže je to šance, jak využít i ty iPady v té výuce a jak tu hodinu udělat zábavnější, jak ty žáky k tomu dostat, ať ty žáky to baví, to učení. A samozřejmě kromě toho, že je využíváme na různé procvičování, tak iPady využívám téměř ve všech hodinách, třeba jenom na část hodiny, ale také pro nějaké zajímavé projekty, pro nějaké kreativní tvoření žáků, ale také pro procvičování, kde teda využívám různé nástroje, ve kterých se dají tvořit právě i online cvičení. Takže v tuto chvíli se přesouváme k těm aplikacím, které jste si připravila. Tou první aplikací je Learning Apps, tak jak jsme říkali, můžeme se podívat tedy na to praktické využití, jakým způsobem s tímto nástrojem vy pracujete. Tak co to je vlastně ten Learning Apps? Je to nástroj, online nástroj, který je zdarma, kde je potřeba se teda registrovat a po přihlášení si tam můžete vyhledávat různá cvičení. On ten Learning Apps v poslední dobou se používá často pro únikové hry, se kterými si v poslední době úplně roztrhl pytel. A učitel teda má možnost jednak vyhledávat různá cvičení anebo si vytvořit vlastní cvičení. Takže já teďka ukážu tu jednodušší variantu, kdy samozřejmě ještě jsem chtěla říci, že je dobré nastavit tady češtinu. Takže já si tady do toho vyhledávače napíšu třeba slovesa, která v současné době možná někteří probírají. Vyhledám nějaké cvičení, které mě zaujme. Toto už je databáze cvičení, které tam jsou nachystané, je to tak? Ano, to jsou cvičení od jednotlivých učitelů. Je jich tam už spousta, protože Learning Apps používám už dlouho a znám ho dlouho, takže je jich tam opravdu dost. Tak každé to cvičení interaktivní v Learning Apps vytvořené vždycky nabídne žákům nějaký ten pokyn, co tam mají dělat, takže v tomhle cvičení mají žáci přemísťovat různá slova ke slovním druhům anebo k nějakým tvarům. Takže zapomenout zůstává u infinitivu, zpívá oznamovací způsob, vymýšlet infinitiv, obsah a tak dále. Jakmile ten žák bude mít to cvičení hotové, tak klikne na to ověřovací tlačítko, objeví se, jestli to má správně nebo nemá, ale mě teďka zajímá jako učitele, jak já si to dostanu do těch svých materiálů. Takže buď bych mohla uložit do mých aplikací s tím, že bych si to nemohla ale dál upravovat, anebo kliknu na vytvořit podobnou aplikaci. A pokud se mi to cvičení nelíbí a chtěla bych ho nějakým způsobem přetvořit, anebo dopsat zpětnou vazbu, nebo právě ten úvod, tak stačí dojet na konec, kliknu. Tady si můžeme do té zpětné vazby napsat právě ten kód, který je důležitý pro ty únikové hry. Tak kliknu na dokončit a zobrazit náhled, objeví se mi to cvičení, jak jsem ho opravila a můžu si ho znovu teďka uložit do těch svých materiálů.
Důležité je teďka to, že je musí dostat nějak mezi žáky. A na to nám slouží tady tenhle druhý řádek, odkaz, který nazdílíme žákům buď přes nějakou platformu, například Classroom, Teamsy, nebo samozřejmě můžeme poslat e-mailem, anebo také můžeme uložit na nějakou elektronickou nástěnku. Tak žáci dostávají se ke stejnému cvičení, tak jak já jsem si ho jako učitel na svém účtu v rámci Learning Caps připravila. Mají tam jiné zobrazení, ale v podstatě je to úplně stejné, takhle to vypadá. Tak toto je vlastně takový první způsob, jak dohledat nějaké cvičení, ale nás určitě by zajímalo, jak si takové cvičení vytvořit úplně stejné. Ten Learning Apps je tak jednoduchý nástroj, že v něm dokážou vytvářet cvičení i děti. Takže to už je takový vyšší level. Pokud učitel umí tvořit ta cvičení, tak může třeba v té češtině v mluvnici zadat žákům, ať oni si vytvoří nějaké cvičení. Takže klikneme na ikonku Vytvořit aplikaci. A my jsme se teďka seznámili s typem cvičení, kterému se říká rozřazování do skupin. Takže já na něj kliknu, tady vidím ukázku, jak to může vypadat. A dáme vytvořit novou aplikaci. Samozřejmě název napíšeme, takže my zkusíme třeba slovní druhy, které jsou pro naši tvorbu nejjednodušší. Tady napíšeme nějaký pokyn pro ty žáky. Tak a musíme si uvědomit, kolik tam chceme těch sloupců. Takže v té naší ukázce byly tři sloupce, můžeme klidně nechat ty tři sloupce. Takže první sloupec se bude jmenovat podstatná jména. Vložím si tam do toho nějaké prvky, které se budou rozmístěvat. Takže například podstatné jméno Paríž. Jsou to vlastní slova, která se objeví na těch kartičkách, se kterými žáci manipulují potom. Ano, přesně tak. Jenom pro ukázku tam budu psát dvě podstatná jména. Druhou skupinou, to bude ten druhý sloupec, tak tam napíšu přídavná jména. A opět vytvořím nějaké položky, třeba barevný. Přidám další prvek, čistý. A třetí skupinu bych musela přidat tady tímhle tlačítkem, přidat skupinu. Skupina se bude jmenovat slovesa. A zase vymyslíme nějaká slovesa jako učitelé. A mám cvičení vytvořené, to opravdu rychlé, takže pokud tam chci více položek, tak samozřejmě můžu, ale je tam nějaký stop stav, nějaký limit těch slovíček, která tam lze přidat a je to hlavně proto, aby opravdu někteří učitelé tam chtějí přidávat kvanta toho procvičování a ti žáci mají raději kratší a třeba několik a různě zajímavá cvičení. Takže já mám tady nějaké možnosti toho zobrazení, ale to je potom na každém učiteli, aby si to projel, jak se mu to bude hodit. A tady je ta zpětná vazba. Je tady předvyplněné, skvělé, toto je správné řešení, to je to, co se objeví těm žákům, když ukončí to cvičení. A vy si tam, jako učitelé, si tam můžou dát právě i ten nějaký kód toho zámečku. A takhle vznikají ta jednotlivá cvičení, která jsou v těch únikovkách. Pokud to mám hotové, tak dám dokončit a zobrazit náhled. Cvičení se mi objeví tak, jak jsem si ho připravila. Pokud jsem s ním spokojená, tak dám uložit aplikaci. Pokud chci se vrátit do toho nastavení a chci tam něco změnit, tak dám zpět do nastavení. Takže já teďka dám uložit aplikaci. A tady se mi teďka objevila nabídka, že si tu aplikaci můžu nechat jako soukromou anebo ji zveřejnit pro další učitele. A opět se nám tady objevila tabulka pro sdílení těm žákům, takže já vždycky kopíruji ten prostřední řádek a nasdílím ho žákům na nějakou tu platformu. Samozřejmě lze využít i QR kód pro ty menší žáky, takže učitel si může nachystat ty QR kódy do té výuky pro ty žáky a může jim ukazovat na papíru QR kódy, oni se přihlásí, vyplní cvičení a mají hotovo. V rámci těch zveřejněných aplikací tak vzniká tedy ta databáze, která je tam potom k dispozici pro všechny volně, je tomu tak? Ano, a záleží na tom, jestli ten učitel ji dá jako veřejnou, anebo jestli ji má jako soukromou. Ale je tam hodně těch cvičení, které jsou veřejné.
Když jsme ještě hovořili o tom, že by i žáci mohli tvořit v té aplikaci, v tom případě to ale znamená, že musí mít svůj vlastní účet na této aplikaci? Přesně tak a to je ta nevýhoda. Takže, ale naši žáci mají školní účty, takže pokud chceme něco tvořit, tak se zaregistrují skrze ty školní účty. Zase se dostáváme vlastně k tématu kyberbezpečnosti a podobně, takže i toto je zase jedna z věcí, jak účty využívat a nevyužívat, pro co ano, pro co ne, pro co školní, pro co soukromé, takže určitě na místě i při tvorbě a využívání těchto aplikací myslet i na tohle. Máte s tím taky určitě svoji zkušenost. Ano, tak. Když bychom se podívali na třeba hodnocení, pokud tedy ta cvičení učitel vytvoří, distribuje mezi žáky, jakým způsobem má možnost, pokud by chtěl, nebral by to vyloženě jenom jako dobrovolné úkoly pro cvičování, dostat se třeba k výsledkům, jak žáci byli úspěšní v rámci jednotlivých cvičení? Tak tady je trošku problém, protože samozřejmě lze to, ale museli bychom si vytvořit tu virtuální třídu a žáci by se tam vždycky museli přihlašovat přes svůj e-mail a myslím si, že ta cvičení jsou tak krátká a tak rychlá, že se nevyplatí, aby ti žáci se přihlašovali a aby nějak ta data uchovávala v tom svém účtu. Proto když potřebuju to použít při vzdálené výuce, tak poprosím žáky, ať mi udělají screenshot a vloží do Classroomu a já mám tak zpětnou vazbu. Takže my jsme si ukázali vlastně jeden druh toho přiřazování. Mohli bychom se ještě v tom nastavení podívat, jaká jiná cvičení mohou vznikat, jaké jiné kategorie těch cvičení třeba vy jste zvyklá využívat a máte s nimi dobrou zkušenost. Mm-hmm. Tak já vám ukážu ty, které už mám vytvořené a za jakým účelem teda byly vytvořeny, tak například pro rozvoj čtenářské gramotnosti jsem kdysi učila v 5. ročníku, takže jsem si vytvořila takové cvičení, které vychází z učebnice, aby to nebylo samozřejmě pořád monotónní práce, přečtěte si nějakou ukázku v té učebnici, tak šikovný učitel by udělal to, že by si třeba napsal nějaký text a rozstříhal by ho na papírky a žáci by ho měli podle toho smyslu seřadit tak, jak by to měl ten žák, jako aby to dávalo smysl. A toto vlastně jde udělat hned v tom prvním cvičení, takže žáci přeřazují ty odstavce tak, aby to dávalo smysl, posouvají je, musí si to přečíst, musí dávat pozor a dávají si s tím práci. A jakmile to mají seřazené, kliknou opět na ověřovací tlačítko. Vidíte, že to dělám narychlo, takže jednou jsem se trefila, takže musím ještě pořádně číst a musím pracovat. A já vám teďka jenom budu ukazovat, jak se tvoří tady tahle aplikace, takže já kliknu vytvořit podobnou aplikaci. Takže vidíte, že jsem napsala opět nadpis, zase nějaký jednoduchý pokyn pro žáky, ať ví, co mají dělat. A tady jsem psala už jednotlivé odstavce, to znamená karta jedna, tak, jak to jde za sebou. A potom, když dáte vytvořit to cvičení, tak se to automaticky zpřehází a žáci potom mají tu práci s tím, že to zase musí dát dohromady. Tady je akorát důležité vybrat to umístění těch karet, jak mají být zobrazeny. Není dobré dávat karty umístěné volně, protože žáci se v tom špatně orientují, spíše nechat karty umístěné smyslu, to znamená zhora dolů. Jakmile mám cvičení opět hotové, tak dám dokončit, zobrazit náhled a hotovo. Uložit aplikaci sdíleným mezi žáky, to už je potom úplně stejné. Druhou takovým typem cvičení, opět na čtenářskou gramotnost, tak je cvičení takzvané doplňovačka. Tak, mám připravené cvičení práce s informacemi. Je to slohová výchova. Tady je důležité to, že žáci si musí přečíst ten text, co jsem jim asi chtěla říct, a musí doplňovat podle smyslu, která slova tam budou patřit. Takže pod každým okýnkem je nabídka nějakých slov, z nichž jedno dává smysl, aby ta věta byla v pořádku. Jsou to typově úkoly, i které se objevují v rámci jednotných přijímacích zkoušek určitě, takže ta databáze využitelná i třeba jako příprava na jednotné přijímačky by se dala využít, je to tak? Tak jako je to tak, ale jsou tady spíš jednoduchá cvičení, takže já bych řekla jako spíše na procvičení, ale samozřejmě šikovný učitel, který ty žáky chce tady tímto směrem rozvíjet, tak si určitě taková cvičení může tady vytvořit. No.
Tak opět samozřejmě nečetla jsem dobře, typovala jsem to. Takže jak se takové cvičení tvoří, to už je trošku složitější, hlavně pro ty, kteří to budou dělat poprvé a nemají nějaký návod. Takže opět název aplikace, umístění úloh. A teďka tady se skopíruje ten text, který máme k dispozici, anebo se napíše. A tady si všimněte, že místo, že tady se objevují čísla s takovými pomlčkami, a místo těch čísel se potom píšou právě mezery, mezera jedna a napíšou se tak ta slova, v jakém tvaru tam mají být. Takže na tom nic těžkého není, ale zpočátku teda mě trvalo, než jsem se v tom zorientovala. Samozřejmě můžete vybrat i nějaký obrázek jako pozadí. Tak dám dokončit zobrazit náhled. A třetím takovým cvičením třeba, i když se zdá, že to je pro zábavu, tak je křížovka. Využili životopis Romana. Žáci si měli přečíst učebnici nějaký text a vymyslela jsem jim otázky k tomu textu, takže když oni kliknou na jednotlivé otázky, tak musí doplňovat tu odpověď. To znamená, že krásně se tady ukazuje to, jak se s tím textem i dá pracovat a že ta čtenářská gramotnost se dá rozvíjet úplně všude a jakýmkoliv způsobem a nemusí to být jenom s učebnicí a číst a odpovídat společně na ty otázky. A zase v rámci individualizace každý může pracovat svým tempem v podstatě a v případě i třeba žáků se specifickými potřebami. Viděla jsem, že v těch nabídkách je třeba i namluvit nějaký text. Využíváte třeba i tuto variantu někdy? Ve školní výuce v prezenční to opravdu nevyužívám, protože tam těch iPadů je hodně, takže já se spíš zaměřuju na to, co tady jako ukazuju, ať nás to příliš neruší. Ale když jste zmiňovala žáky se specifickými potížemi, tak jsme měli ve třídě i jednoho autistu a pro něj vlastně ten iPad, to byla taková brána do toho vědění. On neměl rád učení, ale když dostal ten iPad, tak hlavně tu čtenářskou gramotnost neměl rád. A když dostal do ruky ten iPad, tak pracoval naprosto skvěle a dokázal se na to soustředit. Takže opravdu některým žákům tady toto může pomoct a ti šikovnější žáci si potom můžou otevřít další cvičení a můžou jet si svým tempem a tak jako vlastně pomalinku přecházíme od té frontální výuky k té individualizaci, která se díky těm iPadům dá úplně krásně nahradit. Tak já vám teďka ještě ukážu časovou osu, na co se používá časová osa, takže to je cvičení volební postup, kdy jsem učila také občanskou výchovu. A samozřejmě, co budeme vykládat žákům, jak to probíhá u voleb, tak vytvořila jsem jim takovou časovou osu, kdy měli teda seřazovat tak, jak to chronologicky s tím voličem jde za sebou. A žáci, když mají vytvořeno, tak zase kliknou na to ověřovací tlačítko. Samozřejmě existují i jiné aplikace, třeba Timeline, kde ti žáci si ten postup vytvoří sami a musí sami si vytvářet, jo, třeba tady tahle polička. Ale to je zase druhá možnost, jak tento způsob lze využít. A třeba když se žáci na nižším stupni učí měsíce, anebo můžeme také si procvičovat literární epochy nebo dějepisná data, tak si myslím, že ta časová osa je na to úplně ideální. Takže já zase ukážu, jak se to vytváří. Tam jste si všimli asi nahoře, že tam byla číselná řada a že tam bylo nějaké číslo. Ono je to primárně nastavené na 1000 až nějakých možná 6000, takže tady to lze změnit. A ke každé té hodnotě píšete vlastně ten jednotlivý krok těch voleb. Nebo cokoliv, co vás napadne. Jo? Třeba leden, únor, březen, duben a tak dále. Takže hodnota vždycky a nad tím je ten krok. Případně u mladších žáků v kombinaci s těmi obrázky, tady je také ta možnost? Určitě ke všemu lze vložit ty obrázky. Tak, já ještě teďka ukážu takové mé nejoblíbenější procvičovací aplikace. A to jsou aplikace Koníci a milionář. Zvolání slovní zásoby. Tak, to je aplikace, která baví strašně moc děti.
A já se ráda dívám, jak se u toho baví. Oni se mohou vybrat, jestli budou hrát s někým, anebo proti tomu počítači. Samozřejmě, že když máme času navíc, tak je nechávám, aby si vybrali nějakého svého spoluhráče. Mám pocit, že to je omezeno 6 spoluhráči a oni se navzájem mezi sebou soutěží, kdo je rychlejší a komu to víc pálí. Takže já teďka zkusím, jak to vypadá hrát pro jednoho. Pokud jich tam je víc, tak se tam objeví víc těch koníků, takže žáci tady mají tady vždycky vyplňovat, co je správně a pomalinku postupují dopředu. Jo? Jeden hráč to je ten hráč, který hraje a druhý je ten počítač, tak já tam zkusím dát nějaké, chtěla jsem dát chybu a zrovna jsem se trefila, takže vidíte, že se dostávám do vedení. Tak, ale když mám chybu, tak pomalinku začíná vyhrávat ten počítač. A toto je opravdu jedno z mých nejoblíbenějších cvičení. Tak tady vidíte. Děti nesmírně baví, protože to přináší ten moment toho napětí. A je to rychlejší třeba než ten Kahoot a vždycky nějakým způsobem se tam dostanou. Můžeme si tady podívat, jak tuto aplikaci použít, vytvořit jako učitel. Tak ta je velmi jednoduchá na vytvoření. Vždycky dáváte otázku. První je správná odpověď. A zbytek jsou chybné odpovědi, které si tam domýšlíte. No, takže tady vidíte, že těch otázek, opět je tam nějaký strop těch otázek, neřeknu vám přesně, jaký to je ten strop. Ta varianta, když je více žáků, technicky a prakticky to probíhá, jak dostanou jeden odkaz a současně začínají tedy plnit ty jednotlivé úkoly? Ale nesmí samozřejmě jeden požadovat po nějakém dalším spolužákovi, který je v hledáčku ještě jiného spolužáka, aby hrál jako proti dvěma spolužákům, to nejde. Takže oni zvětšinou si vezmou ten iPad a jdou k tomu spolužákovi a tam se povolí navzájem. A abych řekla pravdu, já to ani moc nesleduju. Já vím, že to takhle dělají a přesně vždycky, jak se mě někdo ptá, abych jim to pořádně vysvětlila, tak já ani nevím. To si řídí sami žáci, takže vidíte, že opravdu to je jednoduché a že to zvládnou sami. A zároveň tak. Mají tu zkušenost s nastavením z vlastních pravidel a tím lépe je potom respektují. Přesně tak. Mám tady mou oblíbenou další a to je ten milionář. Tak, mám tady druhý zájem, to asi znají všichni. Jak nezáživné učivo udělat záživným, takže oni mají vlastně 5 otázek různých a postupně jdou nahoru až k těm nejtěžším otázkám. Pokud mají chybu, tak je to shodí dolů a žáci vlastně začínají znovu od začátku. Tak já se podíváme, jak se tato aplikace tvoří. Je trošku nepříjemná na vytvoření, protože když jste se tam dívali, tak těch obtížností je 5. A aby ten žák pokaždé, když spadne, tak aby nedělal pořád stejná slova, stejné druhy zájmen, tak musím já jako učitel vymyslet k těm otázkám extra snadným za těch 500, tak musím vymyslet alespoň těch 5 otázek různých, nějakých jednoduchých nebo 8, ať je to zajímavější. Takže tady to vypadá, že to je malinko složitější, pak máme otázky velmi snadné, opět jedna otázka, správná odpověď a zbytek špatných odpovědí a tak dále. A takhle se dochází úplně až k těm nejtěžším otázkám. Takže tohle vypadá hrůzostrašně, ale jako má to celkem smysl na opakování takového nezáživného. Když se někdo nechtěl pustit do té tvorby, tak jak už jste říkala, v té zásobárně jsou tam tato cvičení předpřipravená, takže může využít ty, které tam jsou k dispozici. Tak dále máme tady cvičení pucle, takzvané pucle. Takže to je ústní lidová slovesnost. Kdy jsem si vytvořila 3 druhy karet, přísloví, rčení a pranostika. A žáci vždycky, když kliknou na to přísloví, na tu kartu přísloví, tak hledají nějaké přísloví, třeba koho chleba jíš, toho píseň si zpívej, kdo jinému jámu kopa a tak dále. Pokud mu jdou třeba pranostiky lépe, tak klikne na tu kartu pranostiky a postupně odkrývá ten obrázek, který tam je. Takže v rámci jednoho obrázku překlikáváním nahoře v té nabídce se dostane ke konečnému výsledku, to znamená uvidí celý ten obrázek, který je tam skupný. Přesně. Tak tvorba takového cvičení je také jednoduchá.
Vybere se nejdříve obrázek. Tady je výhodné i to, že můžete využívat Pixabay, kde jsou obrázky zdarma a neporušujete autorská práva a můžete takhle tento typ cvičení i nazdílet mezi ostatní učitelé. No a tady jsou vytvořené ty jednotlivé karty, to znamená první skupina přísloví, vypíšu jednotlivá tvrzení, druhá skupina rčení, opět tvrzení a třetí skupina jsou pranostiky. A tady je akorát pozor na to, pokud tady zvolíte nějaký menší typ těch kartiček a nemáte ten potřebný počet dílků toho pucle, tak se tam některé tvrzení opakují, ale myslím si, že to není na škodu, když se něco takového zopakuje. No a pak bych tady měla ještě aplikace takové čistě pro zábavu. Tak například elektronická komunikace. Jsou tam samozřejmě takové ty tajenky, křížovky, oni tomu říkají křížovka, ale je to spíš osmisměrka. Najděte nástroje elektronické komunikace, takže to je třeba vhodné, když začínáme dělat podstatná jména, přídavná jména, tak oni v tomhle hledají různé úkoly, které tam mají. Takže já tady vidím Classroom, e-mail, Messenger, Twitter a jakmile to označím, tak se jim to vypisuje tady vedle. Tak, tady si všimněte, že je to vyplněné háčkem. Písmenem H a to jde taky nastavit, takže to si ukážeme. Tak, opět jednoduché. Zadávají se klíčová slova. A počítač si to potom automaticky generuje a vytváří z toho tu tajenku. Můžeme si tam zadat, že se tam bude objevovat ta tajenka, co tam bude tou tajenkou. A samozřejmě tady jsou ty výplňové znaky, kterými lze vyplnit ty ostatní buňky, které nemusíme. No, může po každé vypadat jinak trošičku to prostředí. Přesně tak. No a posledním takovým cvičením je samozřejmě Pexeso, které já osobně moc teda nemám ráda, protože mě to spíš zdržuje trošku od práce. Ale někteří taková cvičení vyhledávají. Tak my máme vždycky odkrývat karty. Tak tady jsem to dělala na vzor a na slovo. Vzor je vždycky v jiném, teda slovo je v jiném pádu. A vidíte, že to je takové zdlouhavé, než ti žáci najdou vůbec tu dvojčku, než si to zapamatují, takže tohle jen pro ukázku a možná pro menší děti. A ta tvorba je zase jednoduchá, tvoří se jednotlivé dvojice, první dvojice, druhá dvojice, třetí dvojice a tak dále. Takže Pexeso možná i na využití než pro cvičování na orientaci a pro cvičování záměrné paměti a podobně u těch mladších žáků. Určitě je pro první stupeň úplně báječné. Tak toto by bylo z toho Learning Apps asi všechno. A já bych teda teďka plynule přešla k dalšímu online nástroji a to je WordWall. Ten WordWall se začal, nebo já jsem se s ním seznámila teprve až v dubnu, když se poprvé zavřely školy. A trošku mě zamrzelo, protože on není úplně zdarma. Učitel tam může tvořit prvních 5 cvičení. A pak může využívat cvičení jiných učitelů, anebo si musí zaplatit měsíční licenci, která v mém případě teda činí 135 korun, ale je tam i za 90 korun. Jenže já jsem se úplně zamilovala do toho cvičení prásní toho krtka, který měl velký ohlas i u mých žáků, takže já jsem proto asi zvolila tu dražší variantu. A já vám to potom ukážu, ale vlastně tady tenhle online nástroj funguje tak, jak ten Learning Apps, ale mám pocit, že je graficky trošku lepší. A opět můžu hledat v té komunitě těch ostatních učitelů nějaké, dejme tomu slovesa, opět si můžeme najít, jestli tady nějaká jsou. Tak a tady. Takže jenom pro to základní shrnutí, v momentě, kdy nebudu chtít tvořit, mohu bezplatně využívat materiály, které tam jsou v rámci komunity k dispozici. Mhm. Přesně tak. Jo. Takže ono je to trošinku hlučné, ale když to děti dělají doma, tam si můžeme zvukat, co to jsou slovesa, že? Slovesa ohemná a tak dále. A ty žáci vlastně postupují dál. Tak já ale bych teďka se překlikla do těch mých cvičení.
a ukázalo. Ten základ je v angličtině, při tom cvičení jsou v češtině, takže ta platforma je v angličtině, ale jednotlivá cvičení jsou v češtině. Cvičení jsou v češtině a potom, když pracuji, protože já nejsem angličtinářka, tak já si tady v Chromu překlikávám na češtinu, aby se mi tam lépe, aby se mi lépe psalo, ale samozřejmě, když tvořím potom ta cvičení, tak si musím vypnout tu češtinu, protože to píše potom nesmysly, takže to je taková důležitá věc, na kterou nesmím zapomenout. Ano. Tak to byl, já vám tady ukážu, jak to vlastně funguje, to cvičení. To byl můj první pokus a dělali jsme takové nezáživné učivo, a to ten přívlastek zhodný a nezhodný. Samozřejmě nebudeme polemizovat o tom, jestli to je potřeba nebo není, takže žáci mají klikat na toho krtka, který ponese tu cedulku toho zhodného přívlastku. A jakmile správně klikne, tak postupuje do dalšího levelu a načítají se mu body. No to se přiznám, že by bavilo i mě. No, jo, přesně tak. A to mi právě někteří ti žáci mě psali, že opravdu toto cvičení se jim strašně líbí. A to byl takový ten impuls, kdy jsem si řekla, že to opravdu stojí za to, byť jenom na ty měsíce, kdy budeme doma a budeme mít tu distanční výuku. A nějak jsem u toho zůstala a nechala jsem si to, takže já myslím, že těch 135 za měsíc není až takové hrozné. A navíc, co se mi na tom strašně líbí, je to, že tomu vy si vytvoříte jedno cvičení a vy tomu můžete pokaždé dávat jiný kabátek. To znamená, že jednou to bude takhle jako krtek, po druhé to bude pravda nebo lež. Takže já vám jenom ukážu tady, jak to může ještě dál vypadat. Tak a vyjíždějí mi tady jednotlivé dvojčky. Takže můj kamarád, přívlastek zhodný a tak dále. Načítá se mi čas a postupuju dál. Můžeme tady dát i další typ cvičení, a to skupinové třídění. A nemusím to pořád do kolečka vytvářet, ale můžu si vybrat, jak to cvičení vždycky bude vypadat. Tady vidíte, že to je spíš vhodnější třeba na počítač, než na ten tablet nebo na ten telefon, kdy mají ti žáci vzít to slovo a přiřadit ho tam, kam patří. Takže databáze slov je jednotná, ale tu formu už si vlastně přetransformuje ta aplikace jen podle toho, co já jako učitel zvolím teď v tom pravém poli. Mm-hmm. Přesně tak. Dokonce si můžu vybrat i tu grafiku, jo? Jak to bude vypadat všechno. Takže to se mi fakt na tom líbí, že mám tady rozřazení a že zase to vypadá úplně jinak. Ale co ještě se dá hodně pěkně využít, je, že jednak to procvičíme to po druhé úplně jinak, v jiném kabátku, a po třetí tady máme ještě možnost si to vytisknout jako materiál třeba do hodiny na nějakou písemku nebo na něco. Jo? Žáci budou mít možnost si to vyzkoušet na tom cvičení a pak jim vytisknout tady tenhle materiál, a nebo ještě lépe, já si to stáhnu jako PDF-ko, potom to vložím do Live Worksheets, což je online nástroj, ve kterém si tvořím interaktivní pracovní listy, které se sami opravují, a ti žáci si to můžou potom vyzkoušet i tam. Mm-hmm. Takže úžasné propojení zase několika aplikací a ušetří to spoustu práce učiteli v té přípravě, a pro děti je to pořád proměnlivé vlastně. Mm-hmm. No a ještě dříve, než teda ukážu, jak jednoduše se to dá tvořit, tak jenom řeknu, jakým způsobem vlastně to dostaneme k těm žákům. Když si tady klikneme na, teďka tam mám podíl, ale když si vypnu angličtinu, tak je to share. A je tady přiřazení těm studentům. Pozor, v některých cvičeních, například právě boxy, které zas tak moc nevyužívám, tady tahle kolonka chybí. A pokud ona chybí, tak já nemůžu vidět výsledky těch žáků. A pokud tam je, tak stačí kliknout na tu ikonku, aby se tam, chci vždycky, aby tam napsali to svoje jméno, aby viděla ty jejich výsledky. Zaškrtnu všechny tři možnosti, nedám tam žádnou možnost ukončení, je to pořád otevřené, abych na to nemusela myslet, dám start a vygeneruje se mi odkaz, který skopíruju buď do Classroomu nebo do nějaké jiné platformy, anebo právě na tu elektronickou nástěnku. Já dám copy, dám done a všechny ty výsledky potom, jakmile mi to ten žák vyplní, tak vidím v My Results. Tak já se tady podívám na nějaká poslední cvičení, co jsem dělala se svou třídou. Tady velká písmena.
A já jako uživatel vidím jako učitel, jednak, která otázka jim obecně nešla, to znamená, kde bylo nejvíce špatných odpovědí, a potom na následném meetu s nimi ty obtížné otázky třeba ještě jednou projdu. Jo? To znamená, ta zpětná vazba pro toho učitele tam je naprosto bezvadná, tak jak u Sokrativu, u Kahootu, který teďka je také zdarma, a vidíte tam ty výsledky. Vidím, jak pracovali ti žáci, jak dlouho pracovali, co jim dělalo problém, kdy to dělali a jestli vůbec to dělali. Takže ta zpětná vazba tady je výborná. To načasování, ještě se k tomu vrátím, k té možnosti i ta v rámci třeba distančního vzdělávání, když tam mohu ten čas zadat, tak je to varianta. Buď tam být nemusí, anebo tam mohu tedy zadat, dokdy je přístupný ten jednotlivý, to jednotlivé cvičení, třeba i v rámci toho, že ty výsledky prostě do nějaké doby chci, aby se mohla právě připravit na to další setkání a probírat ty otázky, které dětem nešly, je to tak. Přesně tak, ale já tam ten deadline ani nedávám, nepoužívám to. Takže pro mě to není jako úplně klíčové. No a jak vytvořit tuto aktivitku nebo jakoukoliv, takže dám create activity. Musím si dávat pozor na to, ať tady opravdu mám angličtinu, ať nemám češtinu. A já osobně úplně nejradši používám vždycky pro ten základ ten quiz. Napíšu si název toho cvičení, tak abychom pořád nemluvili o té češtině, tak teďka... A je to úplně princip stejný jako u všech cvičení. Napíšu otázku třeba, já nevím, jak se řeknou dveře. Napíšu možnosti. Třeba Apple. Vyberu tu správnou možnost. Zaškrtnu a dokonce k ní ještě můžu přidat nějaký obrázek. A pokud chci zachovat stejné odpovědi, tak přidám jenom tlačítkem duplikovat a tady si třeba napíšu jenom okno. Ta práce tam v tom je velmi, velmi jednoduchá. Není tam nic těžkého, potom dám. A o tom, jak to bude vypadat to cvičení, a jak se bude zobrazovat těm žákům, tak si zase můžete vybrat tady z té nabídky. Že vidíte, že tady toho je zase úplně jinak, ale samozřejmě já jsem nedala všude obrázky, tak hodilo by se dát všude teda obrázky, no? A to dítě vybírá, jak se co řekne a postupuje zase dál. A můžeme si změnit ten design. Mně se třeba ještě líbí i tady to cvičení anagram a zrovna do té angličtiny, když se učí nová slovíčka, tak nemusí je znát úplně nazpaměť, tak zkouší přesouvat ta slovíčka, ta písmena a tím vyjde právě to slovo. Pro jazykář je úplně úžasná varianta, ano. Tak, window. A máme hotovo. A zase jiná forma zpětné vazby. Přesně tak. No a já jsem tady celou dobu vlastně mluvila o tom, že ta cvičení, jedna, která můžeme vždycky skopírovat do toho classroomu, ale opravdu jsou třeba ještě školy, které nepoužívají ani classroom, ani Teamsy, a pořád se třeba zamýšlejí, kam nasdílet ty materiály hotové, ty odkazy. Takže teď bych ráda přešla na tu elektronickou nástěnku Padlet, kterou asi už všichni znají, ale třeba se někomu ještě tato varianta nedostala, takže já jenom to vezmu v rychlosti, protože webináře už na to určitě proběhly. Takže Padlet je elektronická nástěnka, na svůj e-mail si můžu vytvořit tři ty nástěnky a pokud je mi to málo, tak přes ikonku toho účtu jdu na nastavení, můžu kliknout na doporučení, skopíruju ten link a pošlu ho nějakému svému kolegovi, o kterém vím, že si to zaregistruje a mě tak přibude další nástěnka zdarma. Já ty nástěnky používám hlavně na jednotlivé předměty a ještě dříve, než jsem používala Classroom, tak jsem si vytvořila tu svou češtinářskou Padletí nástěnku, na kterou si právě dávám různé ty odkazy na cvičení, které buď najdu, které se mi líbí, anebo které si sama vytvořím. To znamená, že ta tvorba je tak jednoduchá, že to zvládnou opravdu zase i děti. Já tady teďka plácnu, napíšu tady slovesa a přes ten odkaz... Doufám, že to mám skopírované správně. Dám CTRL-V a to cvičení už mám na tom Padletu. Jaká je výhoda
Vlastně té nástěnky, to asi tušíte, protože je to takové jednotné úložiště, kde si dávám všechna ta online cvičení a kde se vlastně žáci i ti rychlejší vždycky můžou vrátit a když řeknu, najděte si na Padletu, já už tady toho mám strašně hodně, takže já jsem si to takhle rozčlenila podle jednotlivých čísel a písmen abecedy, tak jim řeknu třeba procvič si, já nevím, tady cvičení 12A, tady zrovna využívám cvičení vytvořené v Hot Potatoes, tak to tam taky jde přes soubor vložit a ti žáci si tam můžou procvičit to, co chtějí. Akorát nevýhodou je to, že to tady nejde složkovat, takže opravdu to musí být jako kdyby takhle na sobě, jo, a ti lidé si tam nebo učitelé si tam mohou zvolit, jaký chtějí design. To je takové první použití toho Padletu, kterým to používám. Pak dále ten Padlet se dá i použít nejen teda jako úložiště různých materiálů pro žáky, ale zejména jako nástroj, ve kterém se pracuje v hodině. To znamená, že když zrovna teďka probíráme přímou řeč, tak mám nachystané pro své šestáčky, že si vezmou nějakou knihu a z té knihy tím pluskem budou přidávat jednotlivé ukázky té přímé řeči. To znamená, že oni kliknou zase na to plusko, můžou tady napsat své jméno, třeba Jana, a napíšu, tatínek řekl. Třeba pojď na večeři. Ta přístupnost žákům se řeší jak, aby měli přístup do tohoto prostředí? Tak děkuju za otázku. Tady je důležité kliknout na ikonku sdílet a změnit to soukromí, protože každý ten Padlet by neměl být veřejným, ale měl by být tajným. To znamená tajným pro ty, kteří mají tu adresu toho Padletu a dávat si pozor na to, aby se adresa psala do adresního řádku a nikoliv do vyhledávače. Aha. To znamená, že vždycky nastavují tajný a také si musím pohlídat, že ti žáci můžou psát. Pokud to používám jako úložiště, tak vyberu právě možnost, že můžou jenom číst. No a třetím způsobem právě využití té nástěnky je to, protože jsem také třídní sedmé třídy a ti žáčci jsou zvyklí z toho prvního stupně, že když jsou nemocní, tak píšou paní učitelce, paní učitelka posílá úkoly, co mají dodělat, co má František napsat a tak dále, což samozřejmě jsem s tím bojovala od páté třídy, kdy jsem je převzala. A proto mě napadla taková věc, když jsou to ti žáci šikovní a opravdu tu techniku jim vnucuju téměř každé hodině, tak by mohli zvládnout i sami si takhle ovládat tu elektronickou nástěnku. Takže naše služba vždycky má za úkol tam přidávat to učivo, které proberou v tom týdnu těm chybějícím žákům. Takže já si myslím, že to je i výborné pro vzájemnou pomoc. Střídají se po týdnu, takže každý se s tou nástěnkou i naučí pracovat a každý se naučí nějaké odpovědnosti. A vidí právě ten smysl využívání technologií právě pro ty praktické věci. To je úplně úžasný moment. Paní Klimešová, já vám v tuto chvíli poděkuji za nesmírně cenné rady, za úžasnou kuchařku vaší pedagogické práce. Děkujeme za to, že jsme mohli nahlédnout pod vaší pokličku. Poděkujeme, popřejeme vám hodně zdraví, hodně úspěchů dalších a budeme se určitě zase těšit někdy při některém z webinářů na viděnou a naslyšenou, protože těch vašich zkušeností je jistě celá řada v dalších webinářích o dalších aplikacích se můžeme ještě potkat. Děkuji vám. Našim divákům popřejeme hezké dny, hodně zdraví a budeme se těšit u dalších webinářů projektu SIPO na viděnou. Ještě bych ráda připomněla naší novinku. Pod našimi videi najdete malý dotazník, kde můžete právě svoje náměty na témata dalších webinářů nám napsat, poslat nám zpětnou vazbu, jak vám naše webináře pomáhají, budeme za to velmi rádi. Další užitečné informace a odkaz na stránky projektu SIPO najdete pod naším videem. Mějte se pěkně a zase brzy na viděnou. Naschledanou.